vítáme vás na našem dalším vánočním vystoupení. Rok se s rokem sešel a jsme tu zase v kapli svatého Václava, abychom pro vás, protože jsme si pro vás připravili malý adventní koncert. Uvidíte, jak si děti připravili malé divadelní představení, které je takové tajné, co se vlastně může stát s vánočním stromečkem, který nechce být ozdoben. A samozřejmě uslyšíte vánoční koledy a vánoční písničky, které jsme pro vás připravili. Moc za všechny paní učitelky vám přejeme, ať si tuto nádhernou adventní chvíli užijete, ať si užijete šikovnosti vašich dětí a ať tady máte příjemnou atmosféru. Takže začínáme. O stromečku, který nechtěl být vánoční. Na okraji šumavského lesa, když projdete lesní pěšinkou a za krmelcem zahnete doprava, uvidíte lesní školku. A jako v každé škole, i zde se mladé stromky učí o životě, světě a tradicích. Když se ale podíváte dobře, uvidíte, že všechny stromky, které tady vyrůstají, jsou malé smrčky, borovičky a jedličky. Tak se utište, děti, upravte si všechny větve, pokliďte jehličí a šišky. Veverky prosím, ať jdou do své třídy a my můžeme začít. Dobrý den, milí žáci, letos už jste téměř připraveni odejít z našeho lesa a dělat radost lidem. Ve třídě nastal ruch a šum. Všichni si představili tu nádheru, jak budou stát krásně nazdobení v teple svých budoucích rodin. Ale co ten jeden vzadu stojí, ani větvičkou nehne, snad tady jde. Převozálko, co pak se děje, proč se neraduješ s ostatními? Být vánočním stromkem je přece sen každého stromečku. Proč bych se měla radovat z toho, že musím odejít? Vždyť víš, děvče, že každý stromek, každé zvíře i každá rostlina v lese má důvod, proč tu je. Včelky proto, aby rostly stále nové květiny. Veverka, když schodí šišku, jako by zasadila nový strom. Někteří pomáhají k přežití a my v této stromové školce rosteme proto, abychom udělali radost lidem. Proč nejdu dělat radost jiné stromy? Proč musíme my? Jiné stromy mají jiné poslání. Být domovem zvířatům, jiným pro vše žijící, plícemi pro vše živé. Někteří rostou proto, aby jiným bylo teplo a my rosteme, aby v době adventu přišli lidé a vzali nás sebou dovnitř, kde každý z nás o Vánocích rozzáří dětské oči. Ale já to chci zůstat. Chci si hrát s veverkami, povídat si se včelkami, naslouchat větru a usínat se sluncem. Poslechni si tedy, proč nás lidé chtějí mít ve svých domovech. Už je tomu přes 400 let, kdy lidé zvolili jehličnatý stromek za symbol ochrany. Rozhodli se jeho nazdobení, dát úctu slunečnímu bohu Votanovi. Některým stačily jen naše větve, které ozdobily cukrovým nebo sušeným ovocem. Ve městech, kde však žili bohatí lidé, větvička nestačila. Zdobili si celé stromky a později je také začaly osvětlovat. Chápu to, že nás lidé symbolicky uctívali, ale dnes nás chtějí jen proto, že se to má, že patříme k Vánocům. Nechci být jen další. Ve třídě už nebyl šum ani ruch. Všichni teď bedlivě poslouchali, jak spor dopadne. Převozálko, ještě o tom přemýšlej. Třeba si to rozmyslíš, než přijedou lidé, kteří si tě budou chtít vzít do svého příbytku. Následující noc byly všechny stromky plné očekávání. Až na jednoho. Ráno si totiž měli lidé pro ně přijet a ozdobit je, aby na štědrý den rozdávali radost. Veverko, prosím, otrhej mi jehlice a šišky. Chci tu zůstat s vámi, hrát si. Nechci, aby mě oddobili. A tak Veverka udělala, co paní Dřevozelka chtěla, protože to byla její přítelkyně a těm by se mělo pomáhat. Podívej na ty krásné stromky, jaké mají krásné větvičky. Myslím, že se budou líbit. Ale podívej na ten stromek,
Vždyť měla žádné jehlice a ty polámané větve, myslím, že je nemocný. Lesníci uřezali všechny stromky a odvezli je sebou do vesnice. Chodili lidé jeden po druhém a všechny stromky postupně odnesli do rodiny boháče i chudáka, samotáře i velkých rodin. Tam všude se na Štědrý den rozsvítili a jehličí provonělo každý z pokolů. Ale co se stalo s dřevozalkou, stromkem, který nechtěl být tím, čím měl být? Vše nakonec dobře dopadlo. Dřevozalka si totiž brzy uvědomila, jakou chybu udělala. Uvědomila si, že nechce být sama a že každý živý tvor, každá rostlina má na světě svůj úděl. Svoje větvičky dřevozalka zase opečovala, šišky jí znovu narostly a po čase byla opět krásným stromkem. A tak se i dřevozalka nakonec dočkala své rodiny a byla tím nejkrásnějším vánočním stromečkem.
program se pomalinku chvíli ke konci, ale přijměte nebo přejte, nebo máme k vám jedno velké přání. Zazní 2 vánoční koledy a my bychom si chtěli zaspívat s vámi, protože si strašně přejeme, ať tady v kostelíku, ale i u vás doma zazní radost, láska, klid a pokora. Tak prosím, pojďme všichni zpívat. Já bych chtěl všem dětem poděkovat za krásné vystoupení. Určitě Ježíšek vám přinese moc a moc dárků. To samé poděkování paní ředitelce a učitelkám, kdo s nimi tak krásně nacvičili kytičkama. A všem bych vám chtěl popřát do zbytka adventního období hodně zdraví, spokojenosti a pohody a do nového roku hodně síly, radosti a hlavně zdraví. Děkuji. Já vám chci poděkovat za to, že jste sem přišli a podpořili svoje děti. Jsou úžasné. Děti jste jedničky. Děkuji paní učitelkám, paní Monice hudebnici, bylo to úžasné. A vám všem upřímně za celý kolektiv základní školy v Číšovicích přeju šťastné a veselé Vánoce a úžasný, úspěšný a radostný nový rok 2017. Užívejte si v klidu a v pohodě. Krásné Vánoce.